Sylvanas Vinyamra. Čas na tvůj rozsudek se blíží. Skutečná spravedlnost nemůže být bez soucitu. A vím, že tvé činy jsou ovlivněny samotným Jailerem. Jeho vliv si nedokázala potlačit. Jailer! Mě neovládal! Mé činy, které jsem způsobila, jsou pouze mé! Pak ve svém srdci víš, komu se musíš zodpovídat. Podléhám soudu! Oč, Virande, Vestrain! Kdo určí tvou spravedlnost, je tvůj největší protivník. Jsou tu tací, kteří chtějí rozhodnout o jejím osudu, tak budíš. Na co si tady hraješ, smrtonožko? Sylvanas, kterou jsem lovila, nikdy by se nepodrobila čepelí svého nepřítele. Smrt by byla milosrdným koncem, Tyrande. A já o tom milosrdenství nečekám. Tvá nově objevená lítost je možná upřímná. Ale nemůžeš vymazat vše, co si ty provedla. Nedočkáš se z žádného odpočinku, Windrunner, dokud se ho nedočkají duše tvých obětí. Vězně mám nyní na starost já. Přiveďte ji. Pod námi leží Tetmav. Nespravedlý osud, kterým si odsoudila tolika nevinných duší. A právě tam začne tvé pokání. Každou duši ztracenou v jeho hlubinách, zrazenou nebo odsouzenou. Najdeš a pošleš k arbitrovi, aby jí soudil se soucitem, který si každá duše zaslouží. Budeš tam pracovat pod bedlivým dohledem, Donitur. A prohledat všechny temné končiny. Dokud se každá duše neosvobodí a tvá bude poslední, která tam zůstane. Takhle dopřeš odpočinku svým obětem a mému lidu. Ať to bude trvat jakkoliv dlouho, nechť, ať se tak stane. Nechť je obnovena rovnováha mezi životem a smrtí. Můj starý příteli, dobře ji hlídej.